strašná rána, vyměnil jsem gumu. Jdeme na něm. Dobré ráno, vítám vás u dalšího dílu Tour de Soukromáky. Tentokrát jsme na rybníku Propast, je to asi 10-hektarový rybník u Stříbrný Skalice, takovým pomezí Prahy východ a středních Čech. Jsme tady dneska na dravcích, což v praxi je štíkat sandát vokoun. A nějaké informace o rybí, o tom zadrbení se řekli, máš přichytání, nebudeme ztrácet čas. Je zhruba 6:30, takže jdeme chytat. Tak začínám s oblerem. Taková pořád mírně přikalená voda, začínám na hrázi, konkrétně je to místo číslo 4. A začínám tady z tohoto důvodu, protože to bylo během závodu, které tady na hře byly, jedno z těch úspěšných míst. A zároveň i dneska, když jsem sem přišel, tak jsem viděl, že tady v tom záhozu je poměrně dost rybiček, takže předpokládám, že dravce tady pořád budou. Samozřejmě potom se přesuneme i na jiný místa, ideálně ten rybník se obejdeme jednou, dvakrát celý. Ale začínám tady z toho důvodu, že jednak tady je kamenej zához, který mají sandáti rádi. Jsou tady rybičky. A teď po ránu já doufám, že ty sandáti tady ještě by mohli bejt na tom vršku toho záhozu. Máme tomu pár hodů. A že by ještě mohli najít to rybiček. Jestli to bude fungovat, tak se uvidíme. Jinak Propast, jak jsem říkal, tak má asi 10 hektarů. Průměrná hloubka měla být nějakých píšu 1 až 6, reálně já si myslím, že to je 1 až 4 metry. S tím, že největší hloubka samozřejmě měla být tady na hrázi, v tom záhozu, tady po naší pravý straně u stavidla. Reálně si opravdu myslím, že tam bylo tak 4 metry. Těch 6 úplně si nejsem jistý, ale budem chlapcům věřit. Nečekám žádný zázrak, byť zrovna sandátů by tady mělo opravdu hodně, měly by tady být i velký, údajně tady mají být i ryby přes metr. Reálně si myslím, že když chytnem rybu na 70, tak to bude velký úspěch, štíky tady mají být až do 120. Našel jsem na fotkách jednu metrovku, vokouní údajně do 50. Neviděl jsem zase většího než třeba 35, takže opravdu nečekejte, že sem přijdete a že budete tahat obrovský ryby na hod. Spíš to vidím, aspoň po té zkušenosti za závodu, takový rybník na zachytání. Já jsem gumu. Máme první ryku. Je to první sandát. Není to žádná kobyla, ale máme rybku. Tak rybka to má venku, zelená guma na druhý hod. Napouštět. Byl jsem tam malou gumu docela. To je 9 cm Bustar. Ani to neházím nějak daleko, protože chci prochytávat čistě jenom ten kamenej zához až dolů, kde ty sandáti budou. Na tom zbytku té plochy, nebo na tom dně, tak je bahno. Takže čekám, že ty sandáti budou stát buď někde na volné vodě ve sloupci, což se mi hledat úplně nechce, a nebo právě podél břehu tady v tom kamenném záhozu, kde se jim může líbit a zároveň je tady pořád poměrně dost toho potěru. Takže opravdu neházím daleko, chytám čistě ten břeh, ten kamenej zához. Taky s oborem nebo teďka s gumou. Může o závodek jsem tady něco málo utrh, takže ta guma přece jenom bolí méně to trhání. Jsem pořád na té čtyřce. Já jsem jeden takový drb do obleru. Asi třetí nához s gumou, tak jsem měl prvního sandáta. No, sandátka.
Není tady úplně moc vody, opravdu na tom záhozu budou třeba tři maximálně 3,5 metru. Je to takový strop. A postupně asi prochytám celý ten zához, tím, že tady to vypadá, že tady bude. A přesuneme se potom naproti do té největší mělčiny, tam je nějaký padlý strom, doufám, že tam budou štiky. Tak jsme na místě číslo 1, tak vlastně vězdu. Tady pro změnu ten kamenný zához trošku strmější ještě než na té hráze, takže prochytávám čistě tu příbřežní část zase. Teď už třeba jsme tam už hloubka třeba 2 metry. Trošku pručejc, takže doufám, že zase tady budou stát pod tím břehem v tom kamenném záhozu. Tak jsme na přítoku. Zde mi ta voda přijde vizuálně. Oni jsou čistší než na té hráze. Nevím, možná se mi to jenom zdá, který je malá hloubka. Ale přijde mi to čistší. Já jsem zpátky jerkbite. Jsem trošku víc přírodní barvu. A jsem mu záměrně, protože tady je opravdu málo vody. V podstatě nějakých 5 metrů od břehu, nebo tak půl metru. Možná i míň, to byla taková plážička. No je takový štěrkopísek, takže vlastně po té hráze asi jedno z mála míst s tvrdým dnem. Kapříci skáčou, těch tady fakt jako bambilion. Přítok dneska moc neteče tím, že poslední dny bylo velký teplo. Ta voda se hodně oteplovala, takže přítok skoro nula. Já jsem teďka na straně jako pod restaurací, která tady je. A zároveň podle fotek je to jedno z míst, kde by se mělo chytat nejvíc štik. Nevím teda proč. Ale podle fotek se jich tady chytlo nejvíc. Zároveň tohle nemá být úplně špatný místo na sandáty. Byť tady je hloubka asi 2 metrů, břeh takový jako nic moc. A možná, že i ty 2 metry jsem přecenil. A jsem větší obler, tak abych mohl jít na dálku. O větší, řekněme zavaletější, no. Uvidíme, co dál, no. Začalo svítit, což je úplně asi to nejhorší, co mohlo přijít. Vítr to tak jako fouká, nefouká. Takže podmínky opravdu nic moc. Ale nevzdáváme to. Na chvíli dojdeme takový to pomyslný první kolečko. A pak to nějak vyhodnotíme. Tak, mám za sebou první kolečko kolem propasti. Dohromady jsem měl 4 kontakty s rybou. Vytáhl jsem vlastně to první C-čko, jedna ryba mi spadla, byla malá. A dva nějaký kontakty jsem nesek. Mohly to být kapři, mohly to být dravci, nevím. Každopádně žádná sláva. Aspoň začalo teda foukat. Doufám, že pomůže, jinak akorát vidí frničko. Odpoledne mělo přijít nějaký déšť, takže teďka jdeme vybalit dron, udělám nějaký záběry z dronu. Teď to máte pěkně z vejšky a dáme kolečku číslo 2. Gumák, což rozhodně nepohrdnu. Jenom z té vody ty místa se chytají trošku jednodušejc. Takže jdeme se nalodit a jdeme zkusit gumák. Jdeme na něm. Tak první místo jsem tak nějak asi logicky bral strof. Míst, kam se normálně nedostanu. Jdeme
Máme tady pár hodů. 14 gumou, jestli nebude nějaká štika. To už teda byl sandátos. A konečně další záběr. Zase na menší cečko. Ale špičky ostrova. Kam se ze břehu nedostal. To sandátek. Taková standardní velikost. No, ale... tak marný to nebude tokrát na wobbler, na vibration. Je druhá rybka. Protože to vypadá, že bude pršet. Chci ještě chytat, tak si řekneme pravidla a ceny takhle z lodi s chytáním. To bude nějaký záběr. Co se pravidel týče, ty jsou tak nějak relativně benevolentní. Maximálně dva trojháčky s protihrotem. Není v tom žádný problém. Podběrák, PA, to je klasika. Doporučuje se podložka, byť není úplně povinná a v pravidlech se dočtete i dezinfekci, ale ta platí spíš pro kapraře, my vláčkaři v tomhle to máme výjimku. Takže opravdu je to relativně benevolentní. A co se ceny týče, ta je víc než lidová, jak se říká. 250 Kč za den za chytání je podle mě na dnešní dobu, s dnešní inflací poměrně super. Kapru tady fakt bambilion. No a to je v podstatě, co se pravidel týče, všechno. Už jsem odjížděl. Dal jsem gumu. Další záběr. Protože jsem našel ten pomyslný Hanyho. To další sandát. Byť malej, ale sandát. Tak, rybka má tak 40, ale záběr. Zastávka slunu. Hrdlí stromy. No tam offset. Vypadá to, že před tím stromem, že tam jsou rybičky. Takže tady dravci musí někde stát. Předpokládám, že v tom stromě, ale dám mi potom pár nahozů na volnou vodu, jen tak jako ve sloupci. Čekám, že pokud ty ryby nebudou v tom stromě, což budou, jenom samozřejmě nemusí reagovat, tak právě budu na té volné vodě někde ve sloupci a já budu zkoušet, aby se ta gumovaná strava tvářila jako rybička, která se budila od toho hejna. Byla se do kořistí. Tak jednu štiku jsem přece našel, nevím, jestli to je vidět na tom zoomu. Ale stojí tam taková ta 40. Možná ani na ní nebudu trápit určitě. Vrátil jsem se k ostrůvku opět. Samozřejmě v momentě, když jsem vypnul kameru, přišel záběr. Zase strašná rána, vyměnil jsem gumu. Je vidět, že záběry tady nejsou vůbec špatný. Ach, standardní. Tak a máme tady závěr dnešního chytání. Začalo pršet, přesně jak jsem říkal, jsou skoro 3 hodiny. Jak bych to shrnul dneska, vytáhli jsme v rychlosti nějakých 5 sandátků, 45 až 55. Nějaký dvě ryby mi spadly potom už ke konci na vertikálu teďka.
Já jsem močil štiku, jsem malou jenom viděl, stejně jako vy. Okouny jsem taky viděl jenom malý. Celkově v tom mým obligátním hodnocení bych propasti dal nějakých 8,5, možná asi 8,5 deseti. Ceny jsou tady super, pravidla taky. Je tady i hospoda, je kde parkovat, vaří tady pořád. Takže to je fajn. Příroda okolo, taky jste v podstatě podél hráze se vede cesta, nebo spíš vede silnice, ale moc auto je nejezdí. Jinak v okolí jsou lesy, takže to prostředí je fajn. Budete trošku bojovat možná s kapradařema. Já jsem dneska štěstí, že byl pátek dopoledne a nebyl úplně hezký, takže tady byly reálně 3 kapradaři a já jsem tak dost prostoru. Co mi dneska fungovalo? Fungovalo víceméně až potom výrazný zpomalení a zmenšení nástrah. Tohle je 9 cm Bleakshed v barvě Green Pumpkin a 5 gramový hlavice. Je to vlastně guma, je hnědý hřbet, fluozelený spodek. Taková cendátová klasika. Větší nástrahy, úplně bez záběru, chytal jsem je gumy kolem 14 cm. Úplně marnost, by ty štiky tady asi jsou. Minimálně jsem viděl nějaký videa z nasazování. Takže 5 sandátků za dopoledne, respektive odpoledne, si nemyslím, že je úplně marný, není to úplně žádný oheň. K tomu prostředí ještě zrovna tady rekonstruujou nějaký statek tady, takže dneska tady byl docela bordel, ale věřím, že až to tady dodělají, tak to bude super. Co mě teda mrzí, zrovna tady musí něco projet samozřejmě, co mě teda mrzí, že se vám nemohu ukázat nějakou tu lepší štiku a bude to trošku daný i tím, že v podstatě tady nejsou žádný extra výrazný hrany nebo v podstatě čeho se chytit. Podél celého rybníka také kamenný záhos plus ostrov a to je v podstatě všechno. Jinak je to taková typická prostě revitalizační vana, takže nic moc čeho se chytit. Jsem tam nějaký jako tvrdý kousek, ale nic extra. Takže za tohle možná těch symbolických něco málo minus, že to úplně není pod vodou tak hezký jako nad vodou okolo. A takhle za mě všechno, já budu chodit do auta, budu začínat předtím dát tím víc a já se budu těšit u nějakého dalšího videa se někdy. Ahoj!